Přestaňme vinit komunistický režim. Jsou tu konkrétní lidé, kteří páchali zlo, říká žena, která se svým týmem pracovala na trestním oznámení na Jakeše a Štrougala celé 4 roky. A když policie stíhání opravdu zahájila, cítila se jako znovu zrozená. Žena, která v roce 2011 stála u založení Evropské platformy paměti a svědomí, vystudovala molekulární biologii a genetiku na Univerzitě Karlově a postgraduální studium absolvovala na univerzitě v New Yorku. A jejím dědečkem byl nositel Nobelovy ceny objevitel polarografie profesor Jaroslav Hejrovský. A ta vnoučka se jmenuje Míla Winkelmannová. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicí. Osobnost Plus. Mně to nedá, musím tím začít, protože dneska poslanci volí veřejného ochránce práv, čili ombudsmana. Ptám se, jste napjatá? No, já už jsem si vytvořila takový lehký... Ochranný val. Ochranný val a nadhled nad věcmi, které se dějí v České republice. Ale tak budu samozřejmě sledovat, jak to dopadne. No. Budu si dělat takové čárky. Vy sama jste pro pojetí úřadu veřejného ochránce práv ve smyslu ochrany menšin, lidských práv a tak dále, a nebo spíš, kam se zdá, že to tlačí pan Křeček k obraně, on tomu říká členů především, prioritně členů většiny, ale hlavně k boji občanů s úřady a tak dále. No, já jsem určitě pro tu první variantu, protože lidská práva byla vydefinována poprvé nějak konzistentně po strašlivé druhé světové válce. Dokonce jsem si vlastně to vyhodnotila tak, že ty nepředstavitelné hrůzy druhé světové války měly v podstatě ten smysl pro lidstvo, že si sedlo a sformulovalo, co to jsou lidská práva. A ta jsou obsažená v té Všeobecné deklaraci lidských práv z roku 1948. A dneska je opravdu smutné, že spousta lidí už ani neví, jak ta práva zní. A proto je o to více potřeba je chránit. Čili určitě ochrana práv menšin tam naprosto jednoznačně patří. Právě proto, že demokracie se pozná podle toho, jak umí chránit práva menšin. Já jenom připomenu všem, když jsem si dnes otevřela ráno zákon o ombudsmanovi, tak v tom prvním paragrafu se hovoří o tom, že veřejný ochránce práv působí k ochraně osob před jednáním úřadů a dalších institucích uvedených v tomto zákoně a tak dále. Čili to, že původně jakoby prioritně vznikl jako ochrana před úřady, ovšem neznamená, že nemůže být rozšířen na tuhle další jakoby menšinovou lidskoprávní agendu. Je to tak? Ale co já vím, tak ombudsman právě proto vznikl, protože právě lidé, kteří nemají úspěch u úřadů, tam končí u toho ombudsmana, protože nejsou chráněna jejich základní lidská práva, která jsou mimochodem u nás chráněna Ústavou a listinou základních práv a svobod, která je vlastně takovým destilátem té Všeobecné deklarace lidských práv, čili lidská práva na prvním místě. Říká Míla Winkelmannová, která je mým dnešním hostem, tedy hostem Osobnosti Plus. Já už jsem řekla, že vy jste stála vlastně u zrodu toho trestního oznámení na Jakeše Štrougala. A ptám se, počítáte teď spíš s tím, že tenhle případ celý se dostane před soud, anebo že policie, která už zahájila to trestní stíhání, to zastaví? No, všechno je v rukou už jiných lidí, než jsem já, takže já už jsem to odevzdala nahoru i pomyslně, i spirituálně. Ale co já vím, tak samozřejmě ti pánové se brání a budou zkoušet různé obstrukce a protahovat to řízení, jak to jenom bude možné, čili pevně věřím, že k soudu dojde. Prostě myslím, že to je vyšší spravedlnost, která už tady musí zasáhnout. Ovšem, jestli ti pánové před tím soudem opravdu stanou, je otevřená otázka. Vy, kdybyste měla stanovit taková sci-fi úvaha, řekněme, kdybyste si měla říct, jaký trest je pro tyhle lidi, kteří byli vlastně takovými duchovními otci té době reálného socialismu, tak jaký trest by byl úměrný podle vás? Já vůbec nejsem ani soudkyně, ani vlastně vystudovaná právnička, ale můžeme se podívat do Německa. A tam se stala úplně obdobná situace. Tam byl odsouzen poslední generální tajemník
ústředního výboru komunistické strany východního Německa SED Egon Krenz, tuším, k 6 letům vězení, z nichž přes 4 si odseděl a bylo to bez podmínky. A bylo to přesně za zabíjení lidí na vnitroněmecké hranice, čili úplně analogický případ. Mimochodem, vy jste zmínila, že právě německá justice by mohla splnit úkol takového nátlaku mírného na justici českou. Jak by to mohlo probíhat? Nebo jak by, v čem by ten tlak měl spočívat? Protože sám fakt, že někde justice dělá rychleji a z našeho pohledu třeba spravedlivěji a tak dále, to ještě na naší justici asi moc nezabírá. Nebo ano? No, totiž ten celý projekt byl tak vymyšlen, že my už v podstatě jsme zlomili hůl nad českou justicí a my podáme trestní oznámení do Německa na to zabíjení na hranicích v Československu. Protože, jak už jsem zmínila, ve východním a západním Německu, pardon, na vnitroněmecké hranici docházelo k zabíjení lidí. A po znovu sjednocení Německa tam proběhly velmi důkladné procesy, kde byly odstíháni všichni zodpovědní, jak vojensky, tak politicky. No a na naší československé hranici byli zabíjeni také Němci. Takže my jsme si řekli, že uděláme takový průlom, takový precedens, najdeme 5 naprosto jednoznačných případů zabitých Němců na československé hranici a s nejlepší právní podporou, kterou můžeme dostat v Německu, to podáme německému justičnímu aparátu. Takže jsme podali trestní oznámení v roce 2016 do Německa na Jakeše Štrougala a dalších asi 60. A tam je to v jakém stádiu? No tam právě, že začali vyšetřovat a já jsem to jednou zmínila tehdy ministru spravedlnosti panu Pelikánovi, že jsme podali trestní oznámení do Německa, v podstatě jsem ho informovala. No a on mi řekl, ať to ještě jednou zkusíme v České republice. My už jsme vlastně nad tím zlomili hůl, protože právě v roce 2016 po 8 letech uzavřelo UDV a šetření trestního oznámení na zabíjení na hranicích jako zločinu proti lidskosti s tím, že se vůbec nic nestalo, když to budu parafrázovat. Takže v podstatě je to na popud tehdejšího ministra spravedlnosti, že jsme si ještě jednou sedli a udělali jsme ještě jedno velmi obsáhlé trestní oznámení, které jsme podali českému nejvyššímu státnímu zástupci o rok později v roce 2017. A není to trochu skepse, nejen pro vás, ale zjevně pro valnou část společnosti, že po 3 dekádách fungování svobodné justice vy řeknete, že nad ní lámete hůl? No tenkrát v roce 2016 jsme byli opravdu dopálení. Já to říkám, aby to bylo každému jasné, prostě zlomit hůl. Já samozřejmě to hůl jsme nezlomili, o rok později jsme podali trestní oznámení znova a chceme se podívat, jestli opravdu je možné to tady zlepšit, protože to je celou dobu náš cíl. My bychom rádi, abychom jaksi posunuli stav české justice někam k větší akceschopnosti, k větší odvaze, k větší průbojnosti. No ale řekněte mi, jestli to, jak se česká justice obecně chová, zvlášť tedy v takovýchhle případech, tak jestli máte pocit, že je to nějaká politická objednávka nebo společenská objednávka a nebo je to prostě jenom taková laxnost, lenost a netouha to dělat, řekněme. Já si myslím, že to je vše výše zmíněné. Já si myslím, že to je taková směsice toho, co říkáte. Plus je tam důležitá strukturní věc, že totiž orgány činné v trestním řízení tady byly v podstatě velice nedokonalé, vyčištěny po pádu komunismu, v podstatě nebyly. My jsme převzali úplně všechny soudce z minulého režimu, s výjimkou asi několika lidí, kteří by se dali spočítat na prstech jedné ruky. Státní zastupitelství vůbec nebyla vyčištěna a policie nedokonalé. Tady není politická vůle otevírat zločiny minulosti. To bylo nasazeno hned po převratu, hned začátkem roku 90. Tady byla v podstatě nasazená taková veliká vstřícnost a laxnost vůči komunistickým pachatelům. Já vím, že vám tohle hodně leží na srdci, pochopitelně, ale zároveň říkáte, že nesmírně obdivujete Václava Havla. A nebyl Václav Havel ten, který s tou takovou tolerancí směrem k době minulé vlastně začal? Já teda nevím, kde jste našla ten citát, že ho nesmírně obdivuji. Já si ho vážím, pana Havla, určitě, ale v pořádku, klidně vám to podepíšu, za mnohé věci ho obdivuji. Ano, Václav Havel byl jedním z těch, kteří vlastně, ale on nebyl hybatelem, to bylo celé to soukolí kolem něj. Dokonce si myslím, že bychom se měli znovu pořádně podívat na prosinec 89, kdy byly dohodnuty podmínky volby Václava Havla prezidentem pomocí tehdy ještě úplně komunistického federálního shromáždění. To bylo vlastně to byla ta jeho dohoda s Marianem Čalfou, který mu zařizoval ty zvednuté ruce, je to tak? Přesně tak. A
Totiž ono existuje svědectví jednoho bývalého politického vězně, pana Čeřovského, který říká, co se stalo 10. prosince 1989. Je to zpublikováno v časopise politických vězňů Věrní zůstaneme, kde říká přesně, o jaké dohody se tenkrát jednalo. A mezi nimi samozřejmě, já to tady nechci úplně opakovat, pokud se mě zeptáte. Ale byla ta tolerance k době minulé, jenom bylo tam samozřejmě, tahle to byla, tolerance. Ano. Co tam ještě tedy bylo? No, jestli si dobře pamatuju pana Čeřovského, ten jeho článek, který se jmenuje Pravda o 10. prosinci 1989. Ne, pravda o 13. prosinci 1989, tak v podstatě tam říká, že se dohodlo, že nebudou politické procesy, nebude zrušená komunistická strana, nebude jí zabaven majetek a vnitro zůstane v rukou komunistů, dokud si to tam trochu neuklidí. No ale to tedy je ten prapůvod a úplný začátek toho, co vy tak nesmírně kritizujete. Je to tak? Je to tak, to by v podstatě mnohé vysvětloval, proč také Václav Havel, který až do vlastně do svého zvolení měl to heslo Pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí, už to heslo potom přestal používat. Všimněte si, že v podstatě pak už to v podstatě používali jeho kritici a jeho vlastně dodnes to používají ti, kteří se mu vysmívají a v podstatě ho tak jakoby schazují, ale on sám, pokud se dobře pamatuju, já si tu dobu pamatuju, tak už ho potom veřejně nepoužíval, protože v podstatě byly mu svázány ruce. A on také, to je také vidět, a tomu vytýkali i političtí vězni, že on vlastně se vyhýbal politickým vězním z 50. let. On s nimi v podstatě vůbec nekomunikoval, veřejně si je nebral k sobě na žádná jednání. Taky vzpomeňme, že zatímco disidenti z Charty 77, ti bývalí komunisté, ti bojovníci proti režimu, to všechno, ti byli jakoby tlačeni do popředí, ale neviděla jste mezi nimi politického vězně z 50. let. Tu dobu já si velmi pamatuju. Já už jsem našla tu citaci. Vy jste řekla... Člověkem, kterého téměř bezvýhradně obdivuje Václav Havel. Ale to je nějaký starší můj citát. To je určitě starší. Doby, než jsem se začala zabývat vyrovnáváním z minulosti. Což je pravda, já jsem dokonce, když byl Havel v nemocnici v Innsbrucku, já jsem žila v Německu. Já jsem mu nakreslila fax a faxovala jsem ho do té nemocnice, že mu přeju uzdravení. Úplně jsem trnula, aby to přežil. Kreslila jsem mu tam nějaký jarní kytičky. Opravdu jsem ho zbožňovala v té době. Zpětně, ale řekněte, když teď víte všechno to, co víte. Byla to ze strany Václava Havla, že vlastně zabránil té společenské terapii vlastně po té komunistických hrůzách mnoha dekád. Tak byla to z jeho strany opravdu hrubá chyba? Myslíte si, že měl jít do přímé konfrontace s komunisty? Za jakou cenu? To nebyla chyba Václava Havla. To byla, v podstatě to byla ta doba. Já si myslím, že on na sebe vzal určité břemeno nebo určitou roli. A nebyl svobodný. On nebyl svobodný, protože byl v těžkém jaksi obklíčení všech možných poradců a lidí z obou stran, jak komunistické, tak té disidentské, tak nevím, co tam ještě bylo za síly v pozadí. On už vlastně... No ale bylo to jeho rozhodnutí, pardon, že do toho skáču. Máte pravdu, no. On to na sebe vzal. Určitě nějaká možná drobná ješitnost mužská tam byla. Stát se prezidentem je prýma věc. Ale byla to, jako v dějinách se nedá říct, co by bývalo bylo, kdyby. Ne, jasně, podstatě, jasně, ale jenom je dobré vystupovat si vlastně ten začátek, kde se to stalo, protože důsledky tohoto rozhodnutí a přijetí tohoto nekoukání se dozadu, ty jsou obrovské do dneška. Je to tak? Jistě. A to nekoukání se dozadu explicitně hlásal třeba Václav Klaus. To bylo od začátku, co se dostal do politiky. Zajímavé, že on samozřejmě v 89. v té revoluci nefungoval, on se vynořil v roce vlastně 90 před volbami. Ale u něj mě to typově ani nepřekvapuje. No. U toho Václava Havla mě to překvapilo, protože i historici říkali, jestli se někdy měla zrušit komunistická strana, tak hned tenkrát. Jenomže víte co, tenkrát byl kooptovaný parlament. Právě na volbu Václava Havla bylo narychlo kooptováno prostě řada nekomunistických poslanců. Ale problém bylo, že tento kooptovaný nedemokratický parlament už v březnu roku 90 schválil zákon o těch svobodných volbách, které se konaly v červnu 90. A tam bylo definováno vlastně, co to jsou volby, co to je subjekt, který se smí přihlásit k volbám, čili tam bylo definováno, že tam smí politické strany a hnutí a jako
politické strany už existující ze zákona, tam byly v posledním paragrafu vydefinovány 4 subjekty, jeden z nich je Komunistická strana Československa. Čili ta byla uzákoněná, že existuje a že bude připuštěná ke svobodným volbám už v březnu 90, ještě tím nedemokratickým kooptovaným parlamentem, čili v podstatě tam už to bylo zacementované, že ta strana nepůjde zrušit. Řekněte mi, myslíte si, že to, co jsme ztratili, tedy tu možnost té terapie postkomunistické, tak jestli to ještě můžeme vůbec dohnat, můžeme to napravit, můžeme... Můžeme? Určitě. Jak? Ono nikdy není pozdě. Ono v podstatě vždycky prvním krokem je si to uvědomit, pojmenovat to a pak to můžeme od toho okamžiku odvíjet. Čili jedním z těch příkladů je to naše trestní oznámení. V podstatě tady ještě žijí lidé, kteří mají na svědomí celé to bezpráví, celou tu hrůzu. Vezměte si, že pan Štrougal byl začátkem 60. let, v první polovině 60. let ministrem vnitra. On má na svědomí lidi zabité elektrickým proudem železné oponě. My jsme spočítali, že těch lidí je aspoň 33. A pak ještě má na svědomí, jak byl v politběru, tak má z politického titulu, má na svědomí dalších 27 mrtvých, čili tady jsou lidé, kteří mají hodně mrtvých na hranicích, abych to specifikovala. Tady jsou lidé, kteří mají na svědomí hodně, hodně zločinů a takovým začátkem prostě snažit se opravdu v jakékoliv době i teď navrátit do společnosti pocit spravedlnosti. No, ale přesto zůstává, přestože máme takový pocit relativní otevřenosti, je tady běžným tématem k diskusi různé komunistické zločiny, teď bude výročí kněže Toufara a tak dále. Tak ale... Tím to zdaleka přece nekončilo to všechno, co se stalo a o spoustě věcí se vůbec nemluví. A nejdřív bych chtěla vědět, máme tady Úřad pro studium totalitních režimů, máme tady historiky z Akademie věd, kteří jako by také měli dávat své poznatky na veřejnost. Jak je to možné, že 30 let po pádu komunismu se tady nedostáváme k relevantním a hlavně všem nebo většinovým informacím z 50. let? No, oni ty informace přístupné jsou. Jako kdo chce, tak s určitým úsilím se k ním může dostat. Já si myslím, že to je nějaká taky taková vlastnost vlastně tady toho našeho národa po těch totalitách, že my vlastně se bojíme. My se bojíme podívat těm hrozným věcem do tváře. Ono je mnohem jednodušší a to, co třeba dělá bohužel, nebo začala dělat ve větší míře i ten Ústav pro studium totalitních režimů, ono je jednodušší studovat všednodennost socialismu. Studovat, jak byly děti ve školkách a jak ženy měly práci. A nedívat se do tváře tomu strašnému zlu, které jsme tady páchali na vlastní spoluobčanech v těch 50. letech. A teď mi řekněte, jak to, že Němci to po té druhé světové válce dokázali. Vy sama jste říkala, že tam denodenně v novinách psali o koncentračních táborech, prostě hrůzách, zabíjení, mučení. Proč oni byli takhle, řekněme, otevření k té minulosti a my ne? No, v Německu po druhé světové válce samozřejmě byla úplně jiná situace. Ten totalitní režim nacistický byl poražen vojenskou silou. Byl to otevřený, ozbrojený vojenský konflikt, který nebyl maskovaný tím, že se tady říkalo studená válka, tam to byla horká válka, tam šlo o mnoho mrtvých a zapojilo se do té první vlny toho vyrovnávání mezinárodní společenství. Hned po válce vznikl Norimberský tribunál, to byl mezinárodní válečný soud, tam byli odsouzeni ti hlavní váleční zločinci, pak byly následné procesy, čili celou druhou polovinu 40. let mezinárodní společenství a Američani soudili ty hlavní zločince. Potom trvalo opravdu celá 50. leta, než Němci se rozhoupali v 60. letech to začít dělat sami. Oni potom pak byla další vlna v 60. letech procesů s dozorci z Auschwitzu, čili takové ty auschwitzské procesy. Těch byly asi 3 cykly, běžely vlastně celá 60. leta a dobíhalo to ještě v 70. letech s dalšími dozorci z dalších koncentračních táborů. A to už si Němci dělali vlastní silou. Čili no máme čas ještě začít. No, opravdu. A potom ještě byly další vlny. Ono to zpracování minulosti pokračuje právnicky ještě po roce 2010. V roce 2011 začala další vlna trestání bývalých pachatelů zla nacistického režimu a sice byl průlomový případ Demjanjuk. To byl dozorce koncentračního tábora v Sobiboru,
který byl odsouzen v první instanci za to, že byl součástí té vraždící mašinérie. Už mu nebyly dokazována spoluúčast na konkrétním zabíjení konkrétních lidí. Soud tehdy rozhodl, že to není důležité, že stačí, že byl kmenovým spolupracovníkem toho koncentračního tábora, který vraždil lidi. A ten rozsudek nebyl pravomocný, protože on se odvolal a zemřel, ale potom následovaly další procesy, které už nabyly právní moci, čili teď ještě dodnes v Německu soudí vlastně příslušníky vlastně toho dozorčího sboru nebo těch kápů koncentračních táborů a ještě mají další připravené procesy s příslušníky Einsatzgruppen, to byly ty vraždící jednotky za frontou na východě. A co to dělá se společností? Je tolik dekád po skončení zločinu trestání těch viníků ještě k něčemu? Pro tu společnost, myslím. No samozřejmě, protože ono to je o tom, že ta společnost si to zpřítomní, pojmenuje a vyvodí z toho důsledky. Vlastně tam se vyčistí jakoby to trauma té společnosti. Označí se viníci, společnost to zpracuje i emocionálně. Ještě je strašně zajímavé, co se stalo v Německu. Tam totiž spolupůsobí i soukromý sektor. Jeden soukromý sociologický ústav tabákového výrobce z Hamburgu spustil v Německu obrovskou vlnu diskuse a emocí, když dal do oběhu vlastně soukromně vyrobenou výstavu Zločiny Wehrmachtu. Až do druhé poloviny 90. let v Německu nikdo neřešil zločiny vojáků Wehrmachtu. To byli odvedenci, to nebyli příslušníci SS, Gestapa nebo tak. A až do té doby skutečně o zločinech řadových vojáků nikdo nemluvil v Německu. Čili to si vemte, to je strašně dlouhá doba. To je prostě 50 let, 40 let po konci války. A pak teprve vznikla tahle výstava, vzbudila obrovskou bouři. To jsem právě v Německu žila v té době. To bylo obrovské téma. Bylo to na titulních stránkách novin. Dlouho se to drželo. Zjistili, že tam používali špatné fotky, že některé fotky byly odjinuť a že to byly jiné zločiny. Takže tu výstavu zavřeli, pak ale udělali novou komisi historiku, vytvořili výstavu znova a ta opravdu s velikým úspěchem a s velkým skandálem vlastně putovala po celém Německu. A zase vzbudila další vlnu vlastně uzdravování, diskusí, vlastně otvírání bolestivých témat, ale z toho, prožívání jasně, tady toho všechno. Ale z toho, co říkáte, to vypadá, že Němci sami chtěli se uzdravit. Jo, ale trvalo to. Jasně, ale máte pocit, že teď momentálně v roce 2020 na začátku se většinově chce česká společnost uzdravit? Já nemůžu mluvit za většinu. Já jsem nikdy do žádné většiny nepatřila, ale vím, že prostě jsem naštěstí obklopená lidmi, kteří to cítí podobně, že jsou velmi nespokojení s tím nekvalitním stavem vlastně morálních mravních hodnot tady ve společnosti. Čili cesta k tomu zlepšení toho mravního stavu společnosti vede přes toto. Vede přes vyrovnání s vlastní minulostí. A my také budeme mít kvalitní vedení tohoto státu, budeme mít kvalitní politické zástupce, když sami budeme kvalitní, když si sami vyčistíme tuhle minulost. Ale jenom mi řekněte, vy jste byla v čele té evropské platformy paměti a svědomí v době, kdy přestal být členem této platformy Český ÚSTR. Jistě. A pořád tam není? Pořád tam není, ne. A proč ne? No já nevím, zeptejte se jich. Ne, proč vy jste? Protože oni neodešli dobrovolně, to si pamatuju. Odešli. Fakt? Nakonec odešli? Oni nakonec odešli, protože takhle. To vzniklo tak, že tenkrát došlo zase k dalším jako personálním změnám na ÚSTRu a do vědecké rady bylo najmenováno 5 lidí, kteří byli v minulosti členy Komunistické strany Československa, což je v rozporu s etickým kodexem platformy. Platforma má, a to jsme na tom kodexu jsem samozřejmě pracovala, tam je specificky napsáno, že v těch organizacích nepracuje nikdo, ani bezúplatně, kdo byl součástí totalitních mocenských struktur v minulosti. No, takže tady jsme měli konflikt a tak jsme vyzvali ÚSTR, aby nám doložil, že z těch 5 komunistů nikdo neměl, takhle tam je specificky řečeno, že neměli placenou funkci v totalitních mocenských strukturách. Takže bychom vyzvali ÚSTR, aby nám doložil, že z těch 5 komunistů nikdo neměl tu placenou funkci v těch komunistických strukturách. No to oni odmítli udělat. Takže to nebylo rozhodnutí moje, ale bylo to rozhodnutí valné hromady platformy, že dostali nějaký termín, nějaké 2 měsíce, aby zdokladovali, že těch 5 komunistů nedostávalo peníze za činnost pro komunistickou stranu. A to ÚSTR neudělal a radši z té platformy vystoupil sám. Ale řekněte mi, vlastně, on porušil etický kodex. To souviselo s nástupem, tuším, té paní ředitelky Foglové, no, která už tam není, no, ale dnes, protože to už je zase pár let od té doby, tak máte důvěru v Český ústav pro studium totalitních režimů nebo máte pocit, že dělá dost?
Já teď mluvím jako soukromá osoba. Ano. Já vám můžu říct, že se činnosti ÚSTR moc nevšímám, protože není vidět. Tento ústav už vlastně v době, kdy jsem si ho ještě všímala, tak právě jak jsem to naznačovala, prostě přestal být společensky důležitý, přestal určovat témata diskuse ve společnosti, začal se zabývat všednodenností, socialismu, když to tak jako zjednoduším. Neříkám, že tam nejsou třeba jednotliví kvalitní lidé. Třeba bych vyzdvihla práci Petra Blažka, který je opravdu v podstatě dělá tolik práce, kolik zbytek ÚSTR asi dohromady viděno zvenčí. Ale takhle to je. Já bohužel teď nemám vlastně kompetenci ten ústav nějak kritizovat, ale to je můj dojem jako občanky zvenčí. Nýla Winkelmannová byla mým dnešním hostem. Moc děkuji, že jste přišla. Díky. Děkuji za pozvání. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.